Ahoj, to je videa a dnešní video bude konečně takový informační video, bude to video o tom prostě, co budu točit a nebo vycházet videa, takže jako můžeme se pustit do toho. Začnu tím, kde budou vycházet videa. Když to bude dobře, tak by za týden měly být 2 videa a jinak jedno a podle toho, jak budu mít prostě čas. Co se týče jakože zájmu videí, co budu točit, tak to budu točit prostě vlogy, nějaký skeče, povídací videa, prostě všechno takovou tu zábavu, jako třeba jsou různý youtuberky, třeba Falinka, tak podle něco stejného, ale let's play točit nebudu, protože asi nebudu mít zřejmě docela dobrou kvalitu videí, jakože ani moc nemám, ale bude to ještě horší. Doufám, že jsem trošičku naladila jakože tou informací a zase se uvidíme příště. Ahoj!